Veronika Žilková, jedna z nejdiskutovanějších hereček současnosti. Právě teď v unikátním dokumentu Prima Family. Česká žena! Ha! Veroničina cesta k herectví narážela na odpor rodičů. Protože jsem chtěla, aby byla studentka filozofie a ne herečka. Poznala, jaké to je bezmocně přihlížet drogové závislosti dcery Agáty a pro její vyléčení zaplatila vysokou osobní cenu. To vůbec nenapadlo a byla to, myslím, pro mě největší rána v životě, co jsem zažila. Nejucelenější televizní životopis Veroniky Žilkové právě začíná. V roce 2011 to bylo neuvěřitelných 50 let od chvíle, kdy 16. října 1961 přišlo na svět třetí dítě manželů Žilkových. Drobná blondětá holčička jménem Veronika. Přísný a cílevědomý Václav Žilka je rozeným pedagogem. Všechny své děti vede od útlého dětství k hudbě. Dvěma starším potomkům, Jarmile a Štěpánovi, dláždí noty i dospělost. Hudbou se živí. Nejmladší Veronika se vzepře. Její múza nedrží v rukou loutnu, ale divadelní masku. Jednou komickou, po druhé tragickou. Veronika poruší rodinnou tradici. A dobře udělá. Já jsem se narodila jako třetí dítě, takže na mě už naši neměli vůbec čas, protože moji sourozenci tak jako šli do puberty a oba dva studovali konzervatoř a byli velmi úspěšní a tatínek byl velmi úspěšný a všechny hrozně jakoby cvičil a tyranizoval a nutil hrát a na mě nebyl čas a mě nechali tak nějak vyrůst, takže já jsem vlastně tak nějak vyrostla sama a tak jsem jako takový to, jak já zajišťuju dětem hlídání ještě 10 letým, aby tady nebyli večer sami. Tak to já vůbec neznám, protože prostě jsem byla sama, jsem dostala klíče a tak nějak jsem si courala s Míchovem a tehdy vedle v ulici bydlel Roman z Kamene, takže si vzpomínám, že už mě bylo těch 5 let, tak zrovna vysílali Prince a Chuďase a tam byl ten krásný Roman z Kamene a já jsem si tak courala po ulici a koukala jsem po Romanovi z Kamene. Pozvali jsme z Prahy, jsou to vítězky soutěže Faunové pražské jitro. Veroniko, to byla soutěž jenom ve hře na zubcovou flétnu? Nebyla to soutěž i slovesná, i výtvarná. A co tobě jde nejvíc? Slovesná. A jak probíhala ta slovesná soutěž? Ta slovesná soutěž probíhala tak, že se promítaly obrázky z cyklusu Špalíčková. A děti o tom museli o tom obrázku povídat. Nevím, proč jsme se rozhodli, stalo se to asi tím, že jsme přeci jenom si říkali, že bychom rádi měli ještě jedno děťátko a tak jsme si ho v těch 37 mít i manželových pořídili. A vůbec jsme nikdy nelitovali, protože ten náš Benjamínek se myslím, že ze všech těch dětí nechci brát ty děti nějak jako na menší váhu, ale byla velice laskavá k nám a byli jsme moc rádi, že jsme ji měli, protože ty velké děti nám odešly z domova a Veronika s náma vlastně měla hodně velkou trpělivost, protože byla malé dítě a nám už bylo dost hodně, že? Moji rodiče prohádali život. A možná to je důvod, proč jsme my všichni sourozenci rozvedení, protože naši, jak vedla katolická víra, se nemohli rozvést. A měli jsme pocit jako děti, že to dusno nestálo za to bytí jejich spolu. Nevím, možná, že se rouhám, možná kdyby se rozvedli, tak bychom třeba nevyrostli tak, jak jsme vyrostli. Je to takový, že člověk touží po něčem a když to dostane, tak vlastně neví, jestli to bylo to ono. Tak my jsme toužili, aby se rozvedli, nerozvedli se, tak jsme prostě furt žili v jejich hádkách. Naši se hádali cestou do kostela, tam se vždycky usmířili, šli oba dva k přijímání a cestou z kostela už se zase hádali. Ale bylo to možná daný tím, že tatínek byl velká osobnost a byl konfliktní a možná by se hádal s každou. Měl rád život a maminka mu mnohdy ten jeho život tolerovala, jak to nazvala. Leckdy s námi obědvali různé jiné ženy, ale maminka vždycky říkala, ale tatínek je mi věrný. Tak to tak necháme. A jak jste děti udržel u toho, aby hráli na flétnu? Sliby. Sliby, že jim koupím něco. To není pravda! Ano. Slib, že nás nezabije. Ne, naštěstí z mých 3 dětí Veronka nejblíž měla k flétě. Ty druhé 2 se musel do hraní nutit. Veronku vůbec ne.
ona tomu prostě propadla. Můj tatínek si s náma vlastně nikdy nehrál a můj tatínek byl velmi podobný Stropnickýmu. Byl těžký workoholik, měl vysoký měřítko na všechny. Teď už je mrtvej, takže já už teď na něho jenom vzpomínám v tom nejlepším a myslím, že pro dcery ten vztah dcera-otec je prostě mnohem silnější než dcera-matka. Takže pro mě tatínek už je nedotknutelná bytost, ale v dětství a pubertu a pak i vlastně nějaký to, ty moje rané umělecké zážitky byly velmi dramatické, protože tatínek se mnou vlastně téměř pořád kvůli něčemu nemluvil. Tak kvůli tele se mnou nemluvil asi 2 roky. Prosím vás, nevíte, kolik je hodin? 3:15. To je divný. Já už jsem se dneska od rána ptala několikrát a každý mi řekl něco jiného. Po maturitě si jeden semestr užije roli studentky filozofické fakulty. Po půl roce studia oboru psychologie pochopí, že štěstí spočívá v plnění snů a za svým největším začne tvrdě jít. Přes odpor rodičů podá přihlášku na divadelní fakultu obor činoherní herectví a školu v roce 1985 i úspěšně ukončí. Veronika jako všechny děti pana profesora Žilky museli, ať chtěli nebo nechtěli, hrát na flétnu. A když se narodila Veronika, tak nad její kolíbkou tatínek sliboval, že jí nebude nutit hrát na flétnu. Samozřejmě se to nestalo. A Veronika hrála prostě ty nejtěžší koncerty. A říká, já jsem tak blbá, proč se mu to nezůstala? Ne, já jsem musela jít na herečku, abych trpěla. Já jsem nikdy herečka být nechtěla a vlastně jsem studovala gymnázium a spíš jsem studovala hudbu. V 15 letech jsem mohla odjet do Londýna studovat zobcovou flétnu, protože jsem opravdu vlastně tak jako byla špičková hráčka na zobcovou flétnu. Jenomže jsem v té době potkala svoji první lásku a kvůli němu jsem neodjela. Samozřejmě jsme se rozešli a bylo to jenom platonický. A shodou okolností to byl kluk, který hrál ve filmu Smrt mouchy, pana Kachyni, vlastně tu hlavní postavu. Jako studentka měla veliké takové sociální cítění a veliká charitativnost se v ní probudila. Začala jako brigádnice na různých sociálních ústavech a chtěla jít studovat na filozofii po maturitě, výchova dospělých, nebo tak nějak se to jmenoval ten obor. Pak ale přišla domů a řekla, já to nebudu dělat, já jsem si to rozmyslela, já chci jít na dámu. Jsou náhodou moc velký. Spíš jsou ti moc malí. Když jsem se hlásila na dámu, tak můj tatínek, který prosím mě absolutně nevěřil, říkal, že jsi zbláznila, jsi ošklivá malá, co bys dělala u divadla. A říkal, já ti tam ani nedovolím podat tu přihlášku. A nastal první výhazov z domova, protože tatínek s tím nesouhlasil a maminka strašně těžce nesla, že jsem odešla z té filozofické fakulty. Vlastně se mnou naši opravdu rok nemluvili, já jsem se odstěhovala, takže já jsem se vlastně od 18 let živila sama, jsem uklízela v metru. Měla jsem nádobí černý v takovým, na brusce se to jmenovalo. To byla taková jídelna na Hradčanský. No a vlastně jsem si jakoby začala vydělávat na ty studia. I přes nesouhlas s rozhodnutím své dcery se profesor Václav Žilka nevzdává vrozené touhy po dokonalosti. Ví, že Veronika bude mít šanci stát se tou nejlepší, jen pokud bude mít nejlepší učitele. A proto začíná otcovsky pojišťovat Veroničinu budoucnost. Volá kamarádce Ireně Kačírkové, aby připravila Veroniku na přijímací zkoušky. Tatínek byl vlastně spolužák Ireny Kačírkový a dědeček Ireny Kačírkový měl obchod vedle mýho dědečka v Ostravě na náměstí, takže oni s tatínkem byli jakoby kamarádi z dětství. A oni říkali, Ireno, prosím tě, ona se úplně zbláznila, můžeš ji jako prozkoušet. A já jsem potom u ní byla asi na pár hodinách, kdy teda ta Irena se mnou dělala nějaký básničky a tak jsem tak jako měla dohromady asi 10 přípravných hodin na tu damu. No a Veronika přišla a řekla, já jsem přijata. Tak my jsme samozřejmě byli překvapení, mě to nazlobilo. Myslím, že jsem jí dokonce dala facku, protože jsem chtěla, aby byla studentka filozofie a ne herečka. No a pak ale i Irenka říkala, ty Verunko, ale v Praze je málo míst pro herce. Irena Kačírková říkala, abych to strašně chtěla, aby šla k nám do městských divadel pražských, ale oni tam prostě pro tebe nemají volné místo, já snad budu muset umřít, aby si to místo dostala. Ono se to stalo, ona umřela, já jsem šla na její směrný číslo.
Ještě než po škole nastoupí Veronika Žilková do angažmá v městských divadlech pražských, získá zkušenost v legendárním činoherním klubu. Svým autentickým projevem, herectvím vzpírajícím se zaběhnutým škatulkám, zaujme i Vinohradské divadlo. Ale angažmá z toho není. Pro Veroniku Žilkovou neexistuje kariéra oddělená od soukromí. Vše prožívá naplno. Vztahy i práci. Po studentských láskách ke dvěma Janům, Hartlovi a Čenskému, poznává mladého filmového režiséra Jiřího Hanicha. A Jiří Hanich se stává mužem, se kterým poprvé před úřady spojí svůj soukromý život. Píše se rok 1984. Já, když jsem byla ve třetíku na škole, tak jsme jeli do Portugalska na zájezd. Já jsem se tam za tehdy zamilovala do Portugalce, on se zamiloval do mě a domluvili jsme se, že se vezmeme. A on si začal vyřizovat papíry, že teda bude svatba. Ale já jsem se vrátila z toho Portugalska dřív, on měl přijet za měsíc. No a mezi tím jsem utěšovala jednoho svého takového, taky takového vlastně skoro chlapce, kterému umřela maminka. Utěšovala jsem ho tak, až jsem otěhotněla a teď jsem ještě do toho dostala angažmá ve Vinohradském divadle ve třetím ročníku, což se tak jako občas dělalo, že když byl někdo šikovnej, tak mu vlastně nabídli, že už nemusí jít do čtvrťáku do školy, ale že si udělá absolventskou roli v divadle. Přišla jsem o všechno, o angažmá, o Portugalce a ještě za ten zájezd mě tehdy jedna kolegyně udala za styk s fašistickou stranou, protože ten kluk a ty jeho kamarádi chodili v těch černých tradičních oblecích a protože ty holky neuměly tak dobře anglicky, tak nevěděli, že to je tradiční oblek, ale mysleli si, že jsou to fašisti, takže jsem měla zákaz natáčení, zákaz angažmá. Já jsem se seznámila s tatínkem Agáty tak, že jsem byla tehdy, myslím, v druhém ročníku na škole. Měla jsem, 21. narozeniny a seděla jsem sama doma. A vím, že jsem pila bylinné, laciné víno a měla jsem velkou depresi, že je mi 21 a nemám s kým slavit ty narozeniny. A nikdo se mnou nemluví a zazvonil zvonek. Bylo to takový jako romantický, protože jsem otevřela dveře, tam stál krásný vysoký kluk. A říkal, já se jmenuji Jiří Hanich a já se hlásím tehdy, myslím, po čtvrtý na FAMU a chci natočit jakoby film na ty přijímačky, nehrála byste mi v tom hlavní roli. A mě se hrozně líbil na první pohled. A říkala jsem, no, mě je zrovna jako 21 a jsem tady takhle v depresi. A on říkal, tak to půjdeme oslavit. A takhle mě vlastně vytáhl a slavili jsme až do rána. Nic nebylo. A začali jsme spolu vlastně tak jako chodit, přátelit, chodit. Je to nejhorší, když řeknu, že můj táta ani v podstatě nevím, jaký byl moc, protože jsem ho opravdu moc nezažila. Teď až se s ním povídám a vidím, že jsem po něm. Moje první manželství netrvalo dlouho. Za prvé bylo vynucený trošku. Já jsem končila školu, on na ní šel, měli jsme to malé dítě a do toho jsem teda ubytovala svoji nejlepší kamarádku u nás, která je s ním do dneška. Opustila kvůli němu svého manžela a své dvě děti. Spolu si pořídili další dvě děti. Dneska bych to řešila jinak. Dneska bych vyhodila tu kamarádku, která mi zahnula s manželem a nevyhazovala bych toho manžela. Tehdy jsem byla uražená a hrdá a vyhodila jsem manžela za nevěru s kamarádkou. Tak to jsou Agátky topánky, otoč se. Teď uděláme detailní závěr Agátky, co má vyrážku v hlavě, lupy a jaký odumírají postupně vlasy. Možná Agáta je taková rebelka, protože Agáta vznikla ze vzdoru. Že? Agátu nechtěl ani tatínek, nechtělo ani divadlo, vlastně nikdo ji nechtěl. A myslím si, že to celý její život provází, ale já si ji hrozně vážím, protože, jak říká naše babička, Agáta má kousek zlata v srdci. A Agáta prostě chodí trnitejma cestama, ale je hrozně dobrý člověk, strašně silný člověk. Myslím si, že Agáta má mnohem všeho toho dobrého víc než já. Aguška má kruhy pod očima. Včera odešla, dneska přišla. Jí 16,5. A kde jsi byla? V muzeu? Kde jsi byla, Bělačku? Jako pro něj to hrozně trapný tohle dělat. Je naprosto neuvěřitelný třeba ten jejich vztah s Agátou, kdy oni jsou na sebe napojený, jako takhle bych někdy chtěl, aby na mě bylo napojený moje dítě a já na něj, protože je to hrozně hezký, jak se dokážou vzájemně podržet.
Agáta prostě má nějakou nálepku a vlastně i na ní vědomě pracuje. Je to nějaká reakce prostě na to, jaký ten svět dneska je, a svět toho showbiznesu a svět těch médií, a ona se rozhodla, že ho prostě využije. Ale ona je jedna Agáta z těch časopisů a pak je jedna Agáta onom soukromí. Je vlastně hrozně obětavá, jako třeba se stará o tu svoji babičku, o maminku Veroniky. Velmi často právě ona vozí do toho kostela v neděli a že se chová jako dospělý člověk, že třeba je naprosto samozřejmě ekonomicky soběstačná a že pracuje. Přitom ona velmi jednoduše se mohla takzvaně výhodně vdát, jak udělala řada jejich vrstevnic a řada různých misek a více misek. A vlastně někdy mi to přijde líto, že ten její vnější nebo oficiální obrázek je tak diametrální. Úplně první film, který uvádějí odborné publikace, je Dívka s mušlí, což já si tam vůbec nevybavuju. A podle toho, jak jsem teda pátral, tak ona tehdy vystupovala nějakým souborem chorea Bohemikan a jeho členové tam vystupovali, tak i díky tomu se tam nějakým způsobem myhla. Mohu ti poblahopřát, Zuzanko? Děkuju. A k čemu vlastně? Dneska je ti přesně 18 a 3/4 roku. Se neslaví. Já vím, já si jenom vyhledávám záminky. To je překvapení. Já jsem tě říkala, ale že s tebou do kina chodit nebudu. Myslím, že je to malinko možná pod, ale spíš přesně 30 let, kdy jsem dělal jednu z dalších inscenací takového zajímavého cyklu pro mládež, který se jmenoval Tak se ptám. Tam jsem potřeboval mladičkou holku, studentku. A tu jsem nějak furt nemohl najít a když byla krize, tak za mnou přišel tehdejší můj architekt František Skřípek a říkal, já vím, že pan profesor Žilka má takovou šikovnou holku v tomhle věku. Jmenuje se Veronika. Tak já jsem to zkusil a ona v té inscenaci hrála hlavní roli. Tvoje žena nechce dítě. Ne. A počkej, a proč ne? Nemá ještě zařízený byt nebo nemá auto? No, tak nějak. A proč to říkáš mě a ne jí? Protože ty mi rozumíš, tobě můžu říct všecko. A počkej, Indro, to je dobře, že jsi mi to řekl, ale ty to hlavně musíš povídět svý ženě. Já musím říct, jsem s tím Jiřím Adamcem točila hodně a troufla bych si říct, že jakoby jeden z mých velkých učitelů byl právě on, protože tehdy se ta inscenace třeba měsíc zkoušela. Takže on vlastně měsíc mě učil hrát. Takže já jsem jakoby se učila hrát od něho, protože pak na tu domu už jsem moc neměla čas chodit. Miráčku. No vidíte, teď to zapijeme. Tak, Jinku. Na zdraví, tatínku. Když rozvod, tak rozvod měl pranířovat rozvody a trochu to s tím pranířováním a s tím stahováním a zauzlováním podle mě přehnal. Je to trošku překořeněná polévka, bych tak řekl. Nicméně je to hvězdné obsazení, které opravdu je tam super hvězdné, takže pro Veroniku Žilkovou to asi nemohl být lepší start, jako ocitnout se po boku Vladimíra Menšíka ve filmu, ale bojím se, že ta trochu překombinovaná a že bohužel to nebylo crazy, ani to nebylo psychologické jako realita. Ten film se pohybuje trošku mezi těma dvouma polohama a bojím se, že na to doplatili i ty hrdinové, tudíž i Veronika Žilková. A jediné, co já jsem měla pořád na talíři, bylo, že kdyby si se nešenil, tak by s tebe mohl být inženýr. Zapůsobila na mě velmi dobře. Byl to na jednu stranu velmi křehký, něžný tvor a navíc velmi temperamentní. Co si to tam půjč vítáte? Pak bylo docela příjemné to, že jsme se s Veronikou stýkali i na lehce mimo natáčení, že to bylo docela příjemné. Já jsem moc šťastná, tati, že se nerozvádíš. To je to nejkrásnější, co jsi mě mohla kdy dát. Otče! Tatínku, co to dělá? Přestaň. U Otakara Vávry a u Jaromila Jereše hrála dcery slavných osobností ve dvou životopisných filmech. U Otakara Vávry hrála Putování Jana Amose, tam hrála dceru titulního hrdiny a ve filmu Lev s bílou hřívou, který natočil Jaromil Jereš o Leoši Janáčkovi, hrála taky dceru titulního hrdiny. Prosím tě, tatušku, kolik bylo mamce, když jsi si bral? 14, když mě poprvé vyznala lásku. 16! 16 bylo, když jsem si tě vzal. No vidíš. A to bylo morální.
V obou případech vlastně jsou to velmi tragické příběhy, poměrně výpravné historické filmy. Myslím si, že asi výraznější nebo zajímavější je Lev s bílou hřívou. A tam myslím si, že byla velká příležitost a tak trochu podezírám Vladimíra Michálka, že tam právě asi si všiml, že by se mu Veronika Žilková mohla hodit do zapomenutého světla. Slyšíš? Kočár. Jdou na plesy. Oluško. Já. Můžeš mi odpustit. Užila jsi tak málo radosti. A vy tady máte učit? Kde pak? Já se tady budu s dětma hrát. Do širšího povědomí se Veronika Žilková, troufnu si tvrdit, dostala až díky seriálu My všichni školou povinní. Plavky! Plavky! Vedle Veroniky tam byla hrozná spousta lidí, kteří byli spoluhráči. Ten celý seriál se točil 2 roky, takže my jsme byli v kontaktu poměrně hodně dlouhou dobu. A ona byla přeci jenom o něco starší, i když ne o moc. Já vlastně tak to byla taková jako největší kámoška tam z těch herců ze všech, protože tam ty všichni byli dospělí a Veronika ještě ne. Hele, tyhle hezký kluk. Ten, co ti líbí. Hrozně nám radila s klukama v té době. Ona měla takovej svůj přístup, takovej originální model. Hodně často říkala, co máme napsat, co máme říct. A tak, ona je prostě spontánní. Hodně, no. Takže zítra vážně nemůžeš. Ale mohla bych třeba dneska. Když Veronika Žilková točí se svým prvním manželem Jiřím Hanichem studentský film A trochu strach, pozná Marka Navrátila. A beze strachu se vrhne do druhého manželství. Čeká jí zprvu šťastných 17 let společného života. Z tohoto láskyplného manželství, ukončeného roku 2005 rozvodem, pocházejí synové Cyril a Vincent. A my jsme tehdy spolu jenom točili a on pak šel na vojnu a měl jiný holky. No ale když tady u nás to tak jako začalo haprovat, tak on se sem zrovna namotal, protože byl stavář a nám nějak tekl komín. No a tady viděl, jak jsme se hádali a bum a práska. No a tak prostě ten jeden odešel, ten druhý tady zůstal. Já jsem vlastně se rozváděla a za 10 dnů jsem se po tom rozvodu dávala po druhý. Velmi rozumné. Ale to jsem se vdávala z velké lásky. A už jsem čekala Cyrila. Narození Cyrila provázely dramatické okolnosti. Narodil se s vrozenou brániční kýlou a několik měsíců bojoval o život. Tehdy mě nepustili na mateřskou z divadla, protože řekla, že jdu na mateřskou, ale že mě vyhoděj. Takže já jsem strávila dny u toho dítěte na těch přístrojích, který byl teda po transplantacích a je vlastně první dítě na světě žijící s transplantovanou bránicí Cyril. Já mám i v tomhle jako takovou zvláštní jako anomálii. Cyril je ve všech učebnicích, protože se u něho povedlo vytvoření bránice, bez které se narodil, z implantátu z Goratexu, který tady ani neexistoval v té době a profesor Schneidauf měl jako vzorek v šuplíku od nějakých rakušáků tenhle ten kousek té umělé tkáně, z kterého se dneska dělají bundy, boty goratexový a on to tam zkusil prostě našít a ten kluk na to do dneška dejchá. Úspěšné překonání problému pak Veroniku Žilkovou přimělo, aby z vděčnosti osudu další 2 děti osvojila. Od té doby do rodiny počítá ještě sourozence Markétu a Honzu Herclíkovi. Byť je jejich fyziologická matka nikdy nedovolila Veronice adoptovat, herečka je vychovávala jako své vlastní a nikdy mezi nimi nedělala rozdíly. Tak šli a vybrali si chlapečka, jenže ten chlapeček řekl, ale já mám sestřičku. A tak najednou byly hned 2 děti. Jo? My jsme je přijali, my jsme je měli jako vnoučátka, pro nás nebyl rozdíl mezi Verončinýma dětma a jema. Táta je učil hrát na flétnu, prostě ty děti absolutně měly všechno, co bylo v dosahu a co bylo možné. Hory, moře, prostě všechno se jim skýtalo. Z toho, jak jsem tomu později byl jako blízko, že? Několik let jsme tam prostě spolu žili normálně, než ty děti vyrostly a tak jako by se rozlítly z toho hnízda. Tak vím, jak je to složitý, jak je to, jakoby, dovolím si ten výraz, investice, kdy vůbec nesmíte ani vteřinu si myslet, že je nějak extra návratná ve smyslu citovým.
a vy se můžete roztrhnout a rozkrájet a těm dětem pomoct a vlastně je dostrkat, kolikrát je to potřeba na tu školu nebo aspoň k té maturitě a tak jako tlačit, aby v tom životě něco byli a neděláte rozdíl ve výdajích třeba na to dítě mezi nima a těma vlastníma dětma a ono to prostě skončí, jako by se nechumelilo takovým jako v nejlepším případě zamáváním. Někdy mi vlastně Veroniky líto, že jakoby zpětně si myslím, že mohla dostat víc od nich, od obou. Rozpad manželství s Markem Navrátilem dnes Veronika připisuje jeho dlouholetým problémům s alkoholem. Rozvedli jsme se kvůli zásadnějšímu problému, který jsem nikdy neventilovala s ohledem na děti, ale přece jenom ty děti už odrostly. Rozcházeli jsme se kvůli jeho neúspěšné léčbě alkoholismu. To jsem vlastně 10 let jakoby tajila a bylo mi vlastně hrozně líto potom. Aha, budu brečet. Ještě vlastně začal takový jako hon bulváru, že já jsem rozvrátila nějaký rodiny a mě bylo strašně. Já jsem tady zůstala s 5 dětmi úplně sama. A vlastně mi odešel chlap, kterýho jsem strašně milovala. Já jsem toho Marka opravdu měla strašně ráda, mám ho ráda do dneška. On byl úžasný táta, jako, ale prostě bohužel ten démon ho takhle osedlal a já jsem si ho tak brala. On už byl v tom mládí, on vlastně byl velmi úspěšný fotbalista, ale už tehdy vlastně vypadl z těch velkých soutěží, protože pil. Táta číslo 2, Marek, to byl úžasný člověk, který mě v podstatě vychoval. A který ale se tak trošku chlastal, ale byla s ním sranda, nikdy nebyl takový, jako že by nás třeba přišel ožralý a zmátil, ale on přišel a neměli jsme peníze a on nakoupil všem obrovský dary, přišel za mámou s obrovskou kyticí růží nebo s bundou velikosti L. Já jsem prostě si říkala, do prčic, já těm dětem nemůžu podruhý jakoby toho tátu vzít. Jo. Prostě ta nezodpovědnost, ta nespolehlivost byla hrozná. No. Samozřejmě kromě všech hmotných statků, protože prostě ty peníze nebyl z jeho strany žádný. Takže já jsem to musela všecko uživit sama. Takže pak mi tak jako lidi různě pomlouvali, že dělám reklamy, ale já jsem neměla jiný zbytí, protože jsem prostě musela ty děti živit sama. No takhle já tam nechci, jak říkám teď ve své poslední hře, kterou hraju činohráku, kde hraju takovou herečku, když říkám, no do prdele, já se zdrčím. První angažmá dostává Veronika Žilková ještě na škole. Nabídka z činoherního klubu přichází zvláštní náhodou a shodou okolností. Moje úplně první angažmá byl činoherní klub. Když jsem byla na konci prvního ročníku, tak otěhotněla Libuška Šafránková a scháněli záskok a dělali konkurs. Potom vlastně veselí, protože udělali konkurs u vyšších ročníků. S náma jako s prvákama se vůbec jako nechtěli bavit a nikoho si nevybrali. A odcházeli z té školy a já jsem běžela po schodech, zakopla jsem a spadla jsem pod nohy tomu režisérovi a ředitelovi a dramaturgovi činoherního klubu. To jsem se tam válela na té zemi a oni říkají, ty jsi kdo? A jsem říkala, já jsem z prváku, pardon. A oni říkají, ty jsi taková veselá. Hele, nechtěla bys hrát v činoherním klubu? A říkám, co to je? Jsem tam nikdy nebyla, neznala jsem to, nevěděla jsem to. A oni prostě bez konkurzu mě tam tak říkali, tak tady dostaneš text a nauč se to. Skutečně já jsem se s Veronikou poprvé setkal na Damu. To byl tehda mimochodem mimořádně silný ročník, co se týče dám, protože tam byly vedle sebe Chýlková, Žilková, Holubová, Sterová, proboha, na někoho jsem určitě ještě zapomněl. No a jednoznačně se nám tehda zdálo, že prostě je to nepochybně Veronika. Tehdy jsme ji sem přivedli, ona udělala ten záskok a od té doby vlastně od jejich 20 let tak nějak spolu tím divadlem proplouváme, byť s určitýma pauzama a ona tady nehraje zase tak často a nehraje tolik, ale vždycky, když tu hrála, tak to bylo něco, co za to opravdu stálo. Mezitím jsem ještě hrála v Karlíně s Pavlem Vítkem. Jsme byli jako studenti, jsme tam měli představení, v kterém jsme zpívali a hráli jsme spolu pár. No a pak jsem vymetla všechny možné divadla, od Národního přes Fidlovačku, Černý divadlo. A vždycky jsem se vrátila do činoheráku. I druhé manželství s Markem Navrátilem končí rozvodem.
S odstupem let si Veronika uvědomuje, že za vše může manželova závislost na alkoholu. V roce 2005 dospěje jejich manželství do bodu zlomu. Prvorozená Agáta propadá na škole závislosti na pervitinu. Doporučení psychologa je zdánlivě prosté. Agáta se nezbaví závislosti, pokud další, neléčenou závislost, bude dál zažívat v rodině. Životem zkoušená herečka stojí před jednou z nejdůležitějších voleb svého života. Volbou mezi dcerou a manželem. Veronika Žilková se rozhodla jako matka. Zvolila dceru. Agáta, když jí bylo 13 let, začala dělat modeling, když jí bylo 14 let, odjela do Koreji jako modelka a tohle všechno, pak byla v Miláně jako modelka, tohle všechno přežila dobře. Vrátila se a tehdy ji vyhodili z česko-italského gymnázia za to, že neudělala nějakou doplňovací zkoušku z angličtiny, za to, že chyběla. A tím jí donutili vlastně k nějaký vyhybce životní. Tak jsem jí dala na soukromou školu fotografickou, kde druhý den ve škole dostala od dcery jednoho renomovaného fotografa, nebudu ho jmenovat, pervitin. Moje zlatá Aguška, přišel Ježíšek a ona se ještě nešla ani podívat na stromeček a už mě uklízí nádobí domečky. Mám nejhodnější dceru. Vlastně z nějakého pubertálního, jako, že teda já to přece si vezmu, jako já se toho nebojím, tak do toho vlítla a trvalo to půl roku. Vůbec jsem to netušila, protože ona se chovala vzorně, mi to vůbec nenapadlo a byla to, myslím, pro mě největší rána v životě, co jsem zažila. My jsme teda s Agátkou prožili to strašné období, kdy ona vlastně na ty drogy skoro umřela. Ona dostala potom těžký zápal plic z toho, jak ona teda si nepíchala, ale šňupala to. Bylo jí 16,5 a ležela prostě na dětském oddělení a i tam si nechávala od spolužáků. To byla prostě ta umělecká soukromá škola hrozná. Pak jsme zjistili, že ze 20 spolužáků 17 jich bylo na drogách. My jsme to právě prožili a chodili jsme k Evženovi Kloučkovi, k psychoterapeutovi do Dropinu, tak on mi říkal, vy musíte doma stanovit jasný pravidla a musí všichni vědět, že nejste hadr. A říct Agátě, ještě jednou si vezmeš drogy a jdeš na ulici. A musíte ten samý příkaz dát svému manželovi, protože oni oba dva jsou závislí. A vy nemůžete prostě manželovi dovolovat alkoholismus a dceři nedovolovat drogy. Vy musíte říct buď anebo. Buď budete mít manžela anebo dceru. A já jsem tehdy řekla, tak buď půjdeš na léčení, ale na tvrdý, jakože tě na rok zavřou, anebo musíš odejít. A on položil příbor a půl roku jsme o něm nevěděli. Položil příbor a odešel. Pojďte, já vás svezu. No, to je dobrý, já to dojdu. No tak když už jsem tady, pojďte. Ale ne. Ještě vám to zamažu. Nemerte ženská, nasedněte. Pojďte. Bez pochyby zapomenuté světlo je majstrštyk Veroniky Žilkové, majstrštyk Vladimíra Michálka, majstrštyk Bolka Polívky. Vy se staráte jenom o ten svůj kostel. Nedávno, když jsem si s režisérem Vladimírem Michálkem o tom povídali, jak to herecké obsazení vzniklo. On říkal, že to obsazení měl hned od začátku věděl, kdo bude hrát Mariánku, kdo bude hrát faráře Holého, ale že mu dalo strašnou práci o tom přesvědčit všechny okolo. Jak se daří? Pane faráři, teď jděte za Frantou. Já chci domů, já vím, že se toho bojí, ale já to myslí dobře, ale já už toho mám dost. Myslím si, že ta něžná postava té umírající Mariánky je strašně krásná a dojemná v tom, že tam není patos, že tam není tlačení na pilu, že ta ženská je neuvěřitelně opravdová. Máte všechno? No, dokonce mi dali pytlíky na cestu. Nebojte se, auto vám nepozvracím. Já jsem nemohla dospat, jak jsem se těšila. Bohužel přece jenom to nálepkování v tomhle funguje, takže někdo ji vnímá prostě jako toho kašpara, jako nebo toho klauna. Právě to její kouzlo je v tom, že to může dělat obojí. Českého lva za nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli získává Veronika Žilková. Tak Veroniko. Já nevím, jak se to drží, já už to držím tak mateřsky. Tak blbíčku. Tak, já jsem si připravovala řeč, jako když to nedostanu, jo? Jak budu všem říkat, že mi to vůbec nevadí.
Takže jsem to dostala, tak já zaprvé děkuju všem, co mi to dali a všem, kteří za to můžou, že to vůbec jsem dostala toho lova, to znamená všem z našeho filmu. A děkuju taky tomu miminkovi, že to ještě vydrželo, ještě se dneska nenarodilo, že jsem mohla si pro to přijít, takže díky. Pamatuju si, jak spousta lidí byla šokována, když dostala Veronika Žilková toho českého lva. Všichni se klaněli, jako že teda něčeho dosáhla. A ona potom tak vystřihla v manéži Blka Polívky takovou tu etídu té totálně opilé ženštiny. A spousta diváků jí to spolkla, že opravdu byla jako opilá, že tomu Blkovi tu show zkazila. A to jenom o tom, že to skvěle zahrála. Česká žena! Ha! Částečně svobodná. Hledá muže, který moje ladí tři děti a český hef. Tehdy mě Balet Polívka vlastně donutil začít se nebrat vážně, aby mě z toho lva náhodou nepřeskočilo, jakože začnu už být paní herečka. No a díky tomu, že ten balet mě vlastně tehdy, to se narodil Vincek, takže to je tak 15 let, mě vlastně poprvé jsem dělala nějakou jako komickou roli. A pak už jsem vlastně spadla do tele, do který jsem samozřejmě nejpyšnější, protože to jsme si tak jako vymýšleli a tam bylo to krásný období. Dobrý vykastrální večer. Červenou už nechci víc a černá se mi protiví. O toho jsme tu my, reportéři občanského Judy. No jestli jsi tu v noci někoho měla, tak to musíš říct. A tedy, když jsi tu měla v noci domovníka, tak jsem to taky nikomu nesměla říct. Já to neposlouchej, ona je úplně opilá. Sex, sex, sex. Mým dnešním hostem je pan Herbert, Těpero Herbert. To je to právě, že ona se nebojí extrému, je v tomhle směru neuvěřitelně uvolněná. Málo který herec jako si tohle dovolí jít do extrému, jako jít na samou hranici, zkusit něco, co nikdo neskusil. Zasypeme dlobečta, aby se nám neopluzel. O sebevědomí režiséra Jana Švankmajera svědčí, že jí dal tu roli paní Horákové v Otesánkovi bez jakéhokoliv konkurzu dopředu. A myslím si, že s panem Hartlem tam vytvořili velmi zajímavý manželský pár, který má problémy s tím, že nemůže mít dítě. A kdy se naposled lakoval? A já ho v neděli nalakuju. Ten film vlastně získal i Českého lva za nejlepší film roku. Veronika Žilková byla nominována na Českého lva za svůj výkon a ten film, myslím, měl obrovský potenciál, vyhrál i scenaristickou soutěž ke 100 letům české kinematografie. Tak si ukáž, malinček. Spí! Myslím si, že po Zapomenutém světle asi druhý její nejvýraznější film, nejlepší. Karla, prosím! Nový šéf vinohradského stánku Můz, Martin Stropnický, nabídne jedné z nejvýraznějších hereček své generace angažmá. Přestože Žilková zprvu nabídku nepřijme, setkání navždy poznamená její život. Ve Stropnickém potkává svého dalšího partnera a otce svých dětí. Já jsem všechny ty tři manžely vlastně tak, jako myslím, poznala poměrně v těch 21. Protože i v těch 21 jsem vlastně s tím Martinem točila nějakou pohádku a musím říct, že se mi líbil vlastně už tehdy v mládí a tak jako když jsem tu a tam potom sledovala nějaký jako články v novinách, že se stal velvyslanec nebo něco, tak jako vždycky mě to tak jako potěšilo, že se mu daří a když jsem byla po takovém vážném období, co jsem prožila s Agátou v Římě, tak jsem stála před domem, kde teda on byl jako velvyslanec. Teď jsem se dívala na ten zvonek a říkala jsem si, tak mám zazvonit. Byly Velikonoce, Bílá sobota, takový křesťanský svátek. Vůbec by mě ve snu nenapadlo, že za pár let, třeba za 2 roky nebo za 3 roky, že vlastně se mi takhle vejde do života. A byli jsme se ještě tehdy podívat v Koloseu, kde byla na Bílou sobotu mše s papežem. Já jsem v tom davu těch krajanů stála kousek od něho. Tak jsem se tak na něho dívala, tak mi to přišlo takový, jako měla jsem hroznou radost, že vidím Jana Pavla, papeže, ale ještě větší radost jsem měla, že metr od něho vidím toho Stropnickýho. Každý člověk má nějaký svůj rituál. Nikdo nevstane, aniž by si udělal kávu. A někdo si zase musí ráno zacvičit. Naše kamera dnes zastihla papeže. Při jeho každodenním rituálu. Ta druhá jiska přeskočila, že Martin vlastně se vrátil do Čech, to jsem ani nevěděla. Vůbec jsem nevěděla, že dělá ředitele Vinohradského divadla.
A zavolali mě ze sekretariátu, že by se chtěla se mnou jakoby sejít. A říkám, proč? No on vám chce nabídnout angažma. A jsem říkala, já nechci jít vůbec na Vinohrady, ty Vinohrady jsou pro mě prokletý, protože prostě tehdy mě o tam teď vyhodili a chtěli ještě do hry Švorcová, chtěla bych vstoupila do strany po tom, co jsem měla ten politický problém. A jsem říkala, že v žádném případě. Já jsem kolem toho baráku vždycky chodila, plivala jsem na něj. Protože jsem prostě měla pocit, že mě tam ublížili. Já jsem tady byl pár měsíců po tom návratu z ciziny a tak jsem se rozhlížel po Praze, jak tady ten soubor posílit, takže to moc dlouho netrvalo a tu Veroniku úplně nezištně, teda ve smyslu nějakým osobním, ale čistě pracovně jsem pozval jako si s ní promluvit o tom, jestli by tady nechtěla hrát. Ne. Ne. No a to už pak jako nějak se vymklo trošku. Tak se odevřeli ty dveře a tam stál on. Já úplně jsem vyvalila oči. To hrozně slušelo. On se tak jako ke mně familiárně hrnul, jako že jsme spolužáci a měl modrou košili, dlouhý vlasy, políbil mě. Se říká, ty hezky voníš. A vůbec jako, no a tak jsem říkala, víš, ale já sem nechci. Ale už nějak zůstaly ty naše telefony a pak nějak za půl roku mě popřál k Vánocům. A pak jsme se potkali na natáčení pohádky, kde nás dali jako krále a královnu. Tam tak nějak to vzniklo. Je krásná. Nemusíte mi neustále opakovat, milí králi, že naše princeznička Astrid je krásná. Vidím to sama. Když jsme spolu nějak chodili krátce, tak pak došlo k takovému nějakému setkání taky teda, s panem Žilkou a to je docela takový ten život tropí hlouposti, to už bylo vidět, jako, že máme nějaké vážné úmysly a já jsem v podstatě taky říkal, tak já budu jako žádat o ruku, nebo co to je, jako mě je 50 v té době. A tak jsem to nějak absolvoval celý rudej a se na mě tak přísně koukal a protože já jsem teda než jsem o tu ruku požádal, tak jsem odložil, jsem už si kouřil cigarety do popelníku, tu cigaretu, abych teda nežádal o ruku s cigaretou. A on se díval tak do toho popelníku a jediná odpověď jeho na tu žádost byla, pane Stropnický, kouří jenom zbabělec. A tak řekl vůbec nic, nevšel, tak jsem tak jako společenský usmál, říkal jsem si, hergo, tak tohle to bude tvrdý. No ale pak byl vlastně docela milej, ještě vlastně stihnul tu kordulku s tím měli jako ještě s babičkou radostnou. Táži se vás proto, pane Martine Stropnický, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou paní Veronikou Žilkovou. Ano. Táži se vás, paní Veroniko Žilková, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Martinem Stropnickým. Veronika Žilková a Martin Stropnický se mohou radovat z dcery Korduly. Syn Melichar půl roku po narození umírá. Osudnou se mu stala vrozená brániční kýla. Stejný osud mohl kdysi potkat i Cyrila. Ten však nemoc úspěšně zdolal. Když jsem se dozvěděla, že Melichar má tuhletu vadu, která do dneška vůbec nikdo neví, jak vzniká, jestli je to z ekologie, z nějakého záření, to, že se narodí matce dvakrát dítě se stejnou vadou, tak mě taky řekli, že jsem možná jediná na světě, komu se to stalo. A mě se to vlastně stalo po 18 letech, jo, tak to je jedna kvůli mě, já nevím, 80 miliardám procent pravděpodobnosti, že by se to mohlo stát. A když prostě mě to blesklo hlavou, tak musím říct, že tehdy, nevím zase, jestli je to fatální, já jsem věděla, že to dobře nedopadne. Jak vlastně s tím Cyrilem jsem měla hroznou sílu bojová, tak tady jsem si říkala, aha, takže on nebude. Pak zvlášť jsem viděla, jak vlastně to bylo jakoby blbý, že jako furt křísili a pak se to najednou zhouplo, bylo to lepší a bylo to vlastně s ním takový jako veselější, tak pak mi to zase sebralo, že jo. Ale když mi to řekli, tak fakt moje první myšlenka byla, prostě to není možné, abych měla podruhý takovouhle kliku, že by to podruhý dobře dopadlo. Jako byla na ní vidět strašná bolest, ale ona jako by to domů nenosila. Což doteďka nechápu, jak to dokázala zvládnout. Že přišla domů a na všechny se smála. V čem samozřejmě jsme ji několikrát viděli brečet, ale
nechtěla, aby jsme mi nic poznali, jestli něco děje. Ona se furt snaží fungovat jako máma na 100% pro všechny děti, ať se děje cokoliv. I v téhle jakoby nejtěžší situaci. To, co se nám teda stalo s tím lichárem, to bylo tak něco prostě výjimečného, na co člověk vůbec není připravený a vůbec neví, jak s tím má nakládat. Tam si myslím, že si asi sáhla docela na dno nějakého svého životního optimismu. Tam musela sáhnout hodně hluboko. No. Mojí sestře taky umřelo dítě roční a ona mi říkala, víš, jednou na to bude vzpomínat a bude to pro tebe hezká vzpomínka. A já jsem si 3 roky myslela, že to prostě vůbec není možný. A dneska je to hezká vzpomínka. Já už jsem schopná i se vlastně dívat na fotky Melichara. A vlastně říkám, tady já mám vlastně 7 dětí. No jedno z nich je na hřbitově. No. Když byl svátek zemřelých, tak jako černý humor jsem říkala jednomu kolegovi. Dneska má náš kluk svátek. No ale je to tak? Divadlo na Vinohradech bylo Veronice Žilkové nakonec stejně osudné. Když v roce 2007 Martin Stropnický připravoval hru o herečce Adině Mandlové Adina, opět pomyslel na Veroniku. Ta nabídku od svého již životního partnera tentokrát přijala. Mám se s ním vyspat? Proboha, co tě to napadlo, tak přece. Sakra! Vlastně to byla docela kontroverzní záležitost. To víte, tak když se hraje o Adině Mandlový, jako, tak to si minimálně 5 hereček myslí, že právě oni jsou tou pravou Adinou. Takže to taky úplně na klidu nepřidalo. A do toho se do nás některé noviny docela pustily. Teda respektive spíš do paní autorky. Protože u nás je neuvěřitelná jakoby háklivost. Aby nám jakoby někdo z té ciziny říkal, co jsme tady dělali špatně, to my Češi nemáme rádi. Jako bych ty lidi se vypálila já. A do toho byl ten hrozný jakoby stupňující se příběh toho našeho malého kluka. No, tak to opravdu to si nevymyslíte. No. Co to je? Vejít na jevišti, mluvit, jak ti hluba narostla, vidět, že ti lidi rozumějí. Tam jsem hrál Šmerala, jakože je jejího milence a byly to sice nějaký 3 krátké scény, ale poslední scéna v té Adině byla, že oni se, Adina se Šmeralem se potkají a vzpomínají na to, že se jim narodila holčička, tuším, nebo prostě dítě, který umřelo. A my, když jsme to zkoušeli, tak jim zrovna umíral ten chlapeček. Víš, že jsem prodělal mrtvou holčičku. Tato scéna tu prostě nezapomenu do smrti, protože to, co se dělo v ní a jakým způsobem to musela zvládat během toho zkoušení a speciálně tohle téma, který tam zaznělo byť jenom v jedné scéně, ale který ona v té době žila velmi intenzivně, tak jako ten její pohled jako fakt do smrti nezapomenu. Já jsem herečka, chtěla jsem hrát, co jsem měla dělat parašutistu. Na otázku, jste šťastná, já odmítám odpovídat, protože štěstí je cesta. Až člověk řekne, že je šťastný, to znamená, že někam jakoby došel a v tu chvíli to zaplaší. Veronika Žilková si myslím, je člověk, který naprosto popřel jakoukoliv Einsteinovu teorii relativity, protože zlikvidoval jednotku zvanou čas. Protože to, co normální člověk stíhá za 3 dny, tak ona před 12 už má hotový. Máma se ukájí v tom mít co nejvíc dětí. Že ona zbožňuje to, když prostě nám u stolu vaří. Ještě ona dělala to, že vařila každému jiné jídlo. Že ona opravdu se pro nás rozdala. A já jako mamánek, myslím největší v České republice, co o ní můžu říct, tak já jí miluju a vážím si za to, že ona si našla vždycky čas ke každému dítěti. Nevím, kdy spala, protože ona opravdu potom, co přišla z představení, tak obešla a s každým strávila ještě 30 minut. A pak ušla vařit, aby jsme měli jakoby snídaní a pekla chleby a dělala neuvěřitelné věci. Bez ambicí na srovnání bych ji přeci jen nepřirovnat, ale srovnat s šíří talentu třeba Jiřiny Bohdalové. Jiřina Bohdalová byla celý život schopná
neuvěřitelných poloh. Od té takzvaně estrádně degradativní až k výsostné umělecké podobě, což si myslím, že Veronika dokáže taky. Ona dokázala v nejmenovaném zábavném pořadu tenkrát nejsledovanější komerční televize až po umělecký film s výsledkem Českého lva celou tu škálu vlastně, což je opravdu zácný na českém hereckém nebi. Takových herců, potažmo hereček, bylo opravdu jako v ránu. A je jako šafér.